V Litoměřicích začal osmý ročník kampaně Místa přátelská seniorům. Oblíbený seriál akcí pro dříve narozené odstartoval tradičně v informačním centru města. Naše akce se jmenuje Třikrát a dost. Už dvakrát jsme byli v biskupské rezidenci, prošli jsme jí vlastně všechna patra a dneska tam jdeme naposled, proto Třikrát a dost, a podíváme se do sklepů, takže můžeme říct, že vlastně biskupskou rezidenci jsme prošli od půdy až po sklep. Přestože akce byla fyzicky náročnější, seniory to neodradilo. Do sklepů biskupské rezidence se jich postupně podívalo 120. Překvapuje mi, jak krásně je to udělaný, tak starý sklep, jak nádherně to drží ty zdi. No. Takhle hezký sklepy jsem si nepředstavovala, já jsem ještě nikdy neviděla takhle hezký sklepy. Na seniory v rámci kampaně čeká ještě 9 aktivit. Těšit se mohou například na plavbu lodí po Labi nebo na vycházku do jarní přírody. Na všech akcích seniori sbírají razítka do hrací karty. Ti, kteří jich tam budou mít nejvíc, na závěr získají ocenění.